Počítejte se mnou. Pokud vám vyšlo 33 000 diváků, pak jste počítali správně. Přesně tolik lidí se sešlo v Edenu, kde se dávalo vršovické derby a byla to podívaná. Slavia začala lépe, důraz Jarolíma donutil Jakubce chybovat a pak už to všechno vedlo k vedoucímu gólu. Pešice, Slavia, Bohemians 1-0. Bohemians mají ve fotbale rádi všechno, jen neradi prohrávají. Po první brance se jejich fotbal stal vysloveně útočným a nebezpečným. Velké šance Klokanů z téhle fáze utkání zůstaly nevyužity. Tahle příložného byla asi největší. Ve 36. minutě Čermákovo útočení zastavil v pokutovém území Šajtar rukou a jinak výborný rozhodčí Christof to jako pokutový kop neviděl. Posuďte sami zda správně. 4 minuty potom Zelenský snadno ztratil na polovině míč, Prokeš pak fauloval a rozhodčí nechal výhodu, kterou Jarolím využil. Teď to přijde 2-0. Druhá půle, u blížší tyče Čermák zvedá a Jakubec doráží 1-2. Hotový a jeho klasický únik po křídle, Petržela je faulován levým a je to penalta. Specialista na podobné akce Herda neměl šťastný den. Ruška je ovšem výtečný brankář. Výborný, dramatický, rychlý fotbal měl zaslouženou koncovku. Byčovský našel Mičince a ve Vršovicích nastal fotbalový smír. Slavia Bohemians 2-2.